Táborový areál v Mokrosukách v Plzeňském kraji. Postupně tu začínají přípravy na příjezd dětí z domů dětí a mládeže na letní tábor. Přibližně v tu samou dobu dostávají zastupitelé na stůl materiál, který navrhuje varianty, jak s nemovitostí dál naložit. Ten areál nikdy nebyl výdělečný, vždycky se na ten areál doplácelo. Už od začátku tehdy se vědělo, že to bude potřeba dotovat, protože ten účel byl jiný, než generovat zisk. Současné zastupitelstvo nás teda vyzvalo, aby jsme se pokusili s tím areálem něco vymyslet. Město do něj investovalo v roce 2017 zhruba 800 tisíc. V roce 2019 to už bylo skoro 1,25 milionu. Podle studie se ale nevyplatí prodej ani pronájem. Pronájem je vždycky choulostivý, protože ten nájemce se snaží z toho dostat co nejvíc a ta devastace by asi byla fatální. Nějaké ty budoucí investice, tak tomu v tomto případě se město nevyhne, protože ten nájemce bude stejně chtít, že? Areál využívají především tábory a školské zařízení. Materiál poukazuje na to, že by mohl víc sloužit i rodinám s dětmi, především těm kralupským. Budeme jednat s paní ředitelkou ještě, jakým směrem se vydat. Asi by stálo za to pokusit se ten areál ještě víc nabízet v různých médiích. Nejsme komerční zařízení, takže nemůžeme propagovat například přes Booking, musíme propagovat přes například Kralupský zpravodaj na našich webových a facebookových stránkách. Budeme se snažit najít co nejvíce cest, kterými bychom tento areál co nejvíce zpropagovali a dostali do areálu co nejvíce lidí. Já si myslím, že by to zasloužilo aspoň dočasného nějakého projektového manažera, který by se tomu věnoval na plný úvazek a hledal, porovnával konkurenci, sledoval, jak to dělají a hledal další možnosti toho využití, aby se ten schodek, ta dotace snížil. Areál funguje celoročně a nabízí ubytování i na víkendy nebo třeba na silvestrovskou oslavu. Ovšem samozřejmě, čím víc tam bude jezdit lidí, tím vlastně budou vyšší ty náklady, víc obsluhy a musí se tam vařit a pravidelně a topit a tak dále. Takže je otázka, kam až tohle to dotáhnout. No. Toto zařízení s takovou dotací bychom mohli klidně provozovat dál. Dotujeme školy, dotujeme sportoviště. Město Kralupy v roce 2017 zrekonstruovalo sociální zařízení. Je zde opravena například kuchyň nebo jídelna. V letních měsících mohou návštěvníci využít bazén, ohniště i fotbalové hřiště. Personál domu dětí a mládeže zase své pomocí postupně zvelebuje interiéry pokojů a opravuje chatky. Budeme se také snažit o to, aby areál v Mokrosukách se nadále modernizoval. V případě zájmu si mohou lidé ubytování objednat, buď osobně v DDM v Kralupech nad Vltavou nebo telefonicky. Redakce a Žaneta Filipková, Kralupy TV.